question will be asked. Silence will fall when the question is asked. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Run, boy, run. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. War is an ordinary day. And you don't have to hide away. You'll be a man, boy. But for now it's time to run. Run. It's time to run. The doctor. Run! The man who keeps running. On the fields of Trentonlore was my silence. At the fall of the 11th, my death. Run, boy, run. This fight is a journey to run, boy, run. The secret inside of you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. And disappear in the trees. You can't run away from this. The first question. The oldest question in the universe. You can't run forever. Another day, hey. When the night fades away. You don't exist. You'll be mine, boy. Before now it's time to run, it's time to run. Doctor! Who? Doc! Tor! Who? Watch me run. I'll speak! Geronimo! Takže zdravím vás tady na naší oficiální první přednášce. Schválně zkuste si typnout, o čem to bude. Správně. Můžu se tak na začátek hned zeptat. Kdo z vás tady sleduje doktora? Wow, oha. To bylo víc, než jsem čekal. Jaký je váš oblíbený doktor? Desítka? To mě můžete pak znovu hudbu v režii, děkuju. Takže, oblíbený doktor je desítka. Na začátek bychom si asi mohli říct, proč my dva vlastně doktora sledujeme. A jak dlouho? Začínáš. Začínám. Protože na nás mi hodně chodí otázek, jako co to vlastně doktor je, proč to sleduju, však to vypadá úplně divně, že to takhle řeknu. A já musím říct, že mi to šíleně baví. Je to jediný seriál, kterého jsem dokázal brečet. To jsem přiznal. Brečel jsem jak malá holka. Jo. Doktora sleduji už asi dobré 3 roky a od té doby vždycky, když vyšel nějaký díl, tak jsem si ho nemohl nechat ujít. A co ty, Expo, jak dlouho sleduješ? No, já doktora sleduju asi od začátku letních prázdnin, ale já jsem si to doběhol a všechno to mám kuknuté. No, Expo stihnul jednu sérii za jeden den, že jo? Dá se to tak povedat. Jo, jo. A vy co? Vy jak dlouho sledujete? Tak si čtej, klidně. Dobře, ty? 4? Dobře, budu se tady teďka předvádět. 6 let! Počkej, tohle, my tady nemáme stále. Dobře. Takže asi začneme. Nevím, jestli je a umíme. Takže na začátek pro ty, co to neví, představíme si, kdo je vlastně doktor. Představíme si tu postavu samotnou. Takže doktor, je to mimozemšťan, zní to divně, ale vážně je to mimozemšťan z rasy pánů času. Pánové času jsou momentálně už dávno vyhnulá rasa z planety Gallifrey. A jako každý Time Lord má doktor 2 srdce. To prostě patří k jejich charakteristice. Můžeš ještě něco říct, Explo? Ano. Doktory mají schopnost regenerace, čo je něco jako obranný mechanismus, keď zomierajú, tak v podstatě celé ich tělo se regeneruje, dostanou jiný vzhled, jiné tělo a pokud jim to někdo nezastaví, tak prostě se zregenerují a je to nový člověk. Přesně tak, musíme taky podotknout, že doktor má maximálně 13 životů, což znamená, že nebo 12. 12? 12 regenerací, jo. Což znamená, že když on například po 12 z celý den, tak ten už neregeneruje a prostě... Dobrý, dál.
Takže co se povedat, že cestuje so společníkom. Čiže si vyberá nějakého kompaniona, a.k.a. společníka, kterého berie do modré budky Faka a TARDIS a cestuje s ním po planetkách. Zní to strašně divně, ale je to vážně boží. Takže na začátek si řekneme první doktor, což byl William Hartnell. Všechno to začalo už v roce 1963, což znamená, že je to nějakých 50 let od prvního dílu. Vzniklo to vlastně takhle, že v BBC si řekli, co novýho, co poskytne mladým divákům, naše televize nic nového nenabízí. A přišla jedna hodně dobrá režisérka, scénaristka a přišla s nějakým epickým sci-fi seriálem. Říkali si, to nemůže uspět, něco takového, to nemá šanci, že? To je úplná blbost, koukněte se na to, chlap cestuje po ruce, mamma, hell. No vidíte, vysílal se to 50 let. No a já bych chtěl dodat, že klasický doktor Who byl v podstatě točený tak, aby zoznámil hlavně děti s fyzikou, s chemiou, prostě bylo to také vzdělávacie a až potom se tak vyvinulo a je to aj zabavné. Šlo taky hodně o historii, ano. Doktor například cestoval do doby kamene a ukazoval, jak to tam všechno funguje. Takže William Hartnell, o tom se tady budeme chviličku bavit, o těch ostatních už ani tak nic ne. William Hartnell byl vlastně první doktor, tuhle roli dostal, tuhle byla jeho osudová role, předtím nám se vážně nebo je vedlejší vojenské role. Když se dostal k téhle roli, naprosto mu to změnilo život, ale taky spíš je trošku zhoršilo. Protože už po tří letech vysílání se stal slavným, chodil po ulici, lidi ho uznávali takřka všude. Poznávali ho úplně všude. Ale on už jako starší člověk to vlastně psychicky nezvládal. Začínal se hroutit, při natáčení zapomínal text. A scénáristi v BBC si říkali, no to prči, za co teď bude dělat? Náš hlavní hrdina zapomíná text. Hlavní hrdina neví, co bude dál dělat. Neví, co to vlastně dělá. Zapomínal, měl Alzheimera. A tak si tak řekli, sedli si, jak ho nahradit? No a vymysleli regenerace. Přesně tak. Vím, Hartlovi sdělili smutnou zprávu, že je nám to bohužel už nebudeš očekovat v našem seriálu, zregeneruješ. What the hell? Po Vilému Hartlovi nastoupil pár Patrick Troughton. Nevím, jestli to vyslovil dobře. On tam hrál od 1963 po 1966, taky tři roky. Byl to spíš takový nabroušený doktor, skoro nic se mu nelíbilo, pořád jenom I don't like it a další takové blbosti. John Pertwee, jestli to říkám dobře, byl, proč tady mám čtvrtýho doktora, tohle? Je to, no nic, to je. To, John Pertwee je třetí doktor. Když nastoupil on, vlastně celé se to změnilo, protože předchozí doktoři byli takový spíše seriózní, byli takový prostě doktoři, no, takový klasický doktor. Tak přišel tenhle, on byl takovej vtipnej, veselý, akční a všem se líbil. No, Tom Baker, takže čtvrtý doktor Tom Baker byl taký BDS doktor, keďže v podstatě tam aj zabíjal ľudí, ale byl v podstatě dosť obľúbený doktor u fanúšikov a nosil takú kúľovú šálu. Vlastně Tom Baker byl od roku 1974 po 1981. Stal se nejpopulárnějším doktorem za celých 50 let. Vystupoval v seriálu asi 7 let. Jo, 7 let počítám dobře. Jo, asi jo. No nic. Takže jeho charakteristika. Nosil dlouhou šálu úplně všude a klobouk. Ono Aster Eggy na tomhle doktora můžete najít ve Futurámě, v Simpsonech. Vlastně on je skoro všude, on je taková symbolika doktora. A jak přesně jak říkal Exploited, byl to takový drsňák. Jo, nemá se někomu natáhnout, protože ostatní doktoři jsou spíše pacifisti. Jenom, jakože všechno míru vyvnoutí, ale ten si řekl, ne. Já ti normálně skroutím krky. OK, OK. Dobrý, kde mám Davison? No, dobrý. Takže pátý doktor, Davison, kde mám příjmení? No, tak vystupoval v 1982 až od 1984. S tímhle doktorem se to změnilo taky úplně všechno, poněvadž byl to první doktor, který byl mladý. No, jako teďka si asi říkáte, on je mladý, what? Jo, byl vážně v porovnání s ostatními doktory, byl vážně mladý. Holky ho žrali, chtěli popis, tak to znáte, kde si fuck me. Co to je? To je špatně. No nic, tak přeskočíme, dostaneme se. Já bych chtěl povedat, že tuto prezentaci budu mít vydrejo.
Já za to nemůžu, tohle nějak špatně. Tak ne, tak teďka si něco řekneme, prosím, o 8. doktorovi. Co je s tou prezentací? Skočíme na čím na posmačku. Což byl Paul McCann. Vy jste, jeho symbole byla taková, že byl strašně veliký potenciál, ale byl jenom v jednom filmu. Byl v jednom filmu, a to v roce 1996, což jsem se narodil. To je vedlejší. Byl v jednom filmu, který měl hodinu a od té doby zmizel. Jo? Jo, vlastně. Ještě vystupoval v jednom krátké videu. To byl prequel k speciálu 50. výročí, ale to se dostaneme dál. Devátý doktor, znáte ho? No, jak se vám líbilo? Já si právě myslím, že byl dobrý. Byl dobrý, protože byl arrogantní, dokázal jsem ze všeho udělat srandu, i když to bylo kdo nějak vážný. Ale škoda, že byl jen jednu sérii, což bylo, protože on se nějak nedokázal dohodnout se štávem, že jo? Já jsem byl potom velmi zklamaný, já jsem ho mal strašně rád, byl to můj první doktor, kterého jsem sledoval, když já jsem sledoval iba nového doktora a já jsem s ním byl úplně zžitý a prostě jako náhle tam nastupil David Tennant, tak jsem byl chvíli zklamaný, že proč jste mi ho zmenili, ale potom jsem si ho oblíbil a dalšího. Přesně, to samý jsem byl já. Proč odcházíš? Až byl pryč. To nic. Takže desátý doktor, znáte ho? Ano. Máte ho rádi? Skoro já, děkuju. Čím to bude, Vibrio? Nevím. Takže desátý doktor. Stál se taky jedním z nejpopulárnějších doktorů vůbec. Vystupoval v roku 2005 až 2010. Za tu dobu vystřídal asi, moment, Rose Tyler, tři společnice. Tři společnice. A vlastně je to první doktor, vlastně i jediný doktor, který regeneroval, aniž by si změnil pozici, vzhled. V jedné části doktora mu prostě tento doktor regeneroval, ale svoji regenerační energii přenesl na jeho ruku, že si zanechal svůj vzhled. Ale taky to způsobilo takový trošku paradox, protože z té ruky, která v sobě měla tak gigantické množství té regenerační energie, no prostě tam byl dvakrát, ta ruka se to regenerovala těž a byly tu zrazu dva já velmi sympatický mladý muži s krásnou kravatou. Dobrý, a to jde zase posunout, protože to zase blbne. Jedenáctý doktor, znáte ho? Líbí se vám? Ne? Expo, slyšel si to? Ty tam máš panku normálně. Takže jedenáctý doktor se zapsal do Guinnessovy knihy, myslím, rekordu za nejmladšího herce, co kdy hrál v takovém seriálu, co kdy hrál doktorovi Wu. Je to pro mě taková smutná zpráva, protože vlastně on nám nedávno regeneroval, že jo? No, všichni se to sledujou, tak... Kdo? Jedenáctka? A máš to. Co je? Jo. Takže moment, jedno takové hlášení. Byla nalezena ztracená kamera u počítačů. Jestli někdo ztratil kameru u počítačů, vyzvědněte si z backstage, jo? O, počkat, to je asi jeho, ale určitě moja. On s ním kamerou. Jsi ztratil. Kokos. Tady, on už... O, ty jsi ho tam nehal, když jsme hrali CS-ko. Neřešte to tady, tam mohle prezentačku. A co, jak se vede, máš se dobře. Takže jedenáctý doktor, regeneroval vlastně nedávno, regeneroval Vianočnou speciál. Vianoční speciály. Každý, kdo to ví, tak ví, že regeneroval naprosto... Ano, tak to kýchol, že? Či? A už to vynáší. Konec. A dvanáctý doktor, Peter Capaldi. Slyšeli jste o něm někdy? Ne. Viděli jste Vánoční speciál někdo? Jo. Tak jestli jo, tak schválně. Cože? Kidneys. I got new kidneys. I don't like the color of your kidneys. No nic, to byla tady tak neurobrunášit. On regeneroval na konci vánočního speciálu, byl tam asi 5 minut a na další sérii si musíme čekat 8 měsíců, takže děkuji BBC,